Takže jo, čau lidi, vítejte do Dešvira, dneska jsem tady opět s Honzou. Čau. Tak, a dneska si tady jdeme zahrát takovou jednu hru, můžeš to Honzo spustit. A je to jako hra o tom, že jestli to znáte. Takže tady jeden vždycky maluje a ten druhý musí hádat, co to ten druhý maluje. Takže já tady teďka maluje zrovna Honza, tak schválně se namaluje. No, většinou to uhodne Honza a já většinou to neuhodnu. Dal jsem teda objekty, jo? Ano. Není to úplně přesný, ale... What? Jo, yes, mistrovské dílo. Honza, lidi udělal mistrovské dílo, jak tady můžete vidět napsáno. Tak, to bylo vatě. To je. Nadal si to vám Honzo česky, jo? Já nevím, jako co tady to má znamenat. Ale ok, asi to bude něco takovýhleho. Honzo, vidíš to dobře? Dal jsem ti tam jednu nápovědu. Tak co? Tak, můžeme dál. Takže, tohle vypadá jako krychle. Kvádr. Vtf, co to je? What? No, v to bych moc nesázel. Co by to mohlo být? Nic nenapadá. Jo. Jasný, wallhacky, Honzo. Jako myslím, že to bych jako udělal líp. Tohle. Výborně. Tak Honzo, teď to budeš mít hrozně lehký. Maluje to mistr a ještě maluje něco hrozně lehkýho, co uhodne i malý dítě. První pokus, ježiši. Já jsem trošku pokazil, ale to musíš podle toho poznat. Vidíš to? Tak. A... Tak Honzo, tohle je lehký. No, uf Honzo, kdyby si tohle neuhodl, tak bych si tě musel najít. No. Teď je na řadě Honza, player 1, 2, 3. Tak schválně, co Honza vymyslí? Tohle bude hodně jednoduchý. No, to jo, to známe. Tohle bude hodně jednoduchý, co by to mohlo jenom být? Čára? Televize? Yes! Tak to je dobrý, tyjo. To je docela zábavná hra. Tak, teď budu malovat já. Tak tohle bude asi docela těžký, Honzo. O ne, proč jsem si vybral něco tady? Proč jsem si nevybral to předtím? To bylo hrozně lehký. Dám ti radši nápojdu. Ježiš, to je hrozný. Co to má jako být? Kde se musím zase změnit trošku? Lidi, abyste věděli, tak já to jako kreslím na mobilu a ono se to hrozně špatně kreslí.
Honzo, považ se dát F12. Kdo jsou tady ty lidi? Tady to je jako nějaký bro. Honzo, už jsem ti dal všechny nápovědy. Jich hodně. On to byl co? Fanoušek. Fanoušek, jo. Ježiši. Já tam jsem měla výběr mezi fanouškem a krabici, já jsem si říkal, co vezmu. Jestli fanouška nebo krabice, a vybral jsem si to. Ne, to bude těžký, já to neuhodnu určitě. Ty vogo, co to je? Může to být trošku jináčí barvy, než je ta tleta, jo? Jo. What? Ten se zítra musel. Jo. Hele, já v tom vidím ocas. Jako nevím, co se tím myslel, ale... What? Honzo, už jsi v polovině času, dej mi aspoň nápovědu. No, co to jako má být? What the hell? Jsi chtěl vidět barvu přesnou toho... On ty jsi to řekl. Já jsem to řekl totiž, do prčic. Prej, kdyby jsi říct... Já jsem ti to řekl, Prej, kdyby jsi chtěl říct přesnou barvu toho peří. No já jsem normálně... To je šibenice, ne? Ne. Takhle, tak, a tohle se z toho oddělá a potom to udělá tohle. Aha, mám jasno. Hrajeme na 240 bodů. Tak nevím, jestli to dneska dohráme, když tak dáme... Zahrajeme se na Minecraft, jo? Tak co to bude? What? Co to jako má být? Minecraft. Jo, už vím, jasný. No. Jo, tak to bylo docela levný. Mistrovské dílo, Honzo. Ale ne. Proč takový blbý věci vždycky já? Já ani nevím, jak to moc vypadá. Tak jako nějak takhle. Tak, nahraje se na... Tímhle. A jdu z toho. Honzo, děti jasně, co mají být jako ty černé věci. To je základ toho. Vypadá to... Co? No teď jo, ale je to tohle. A hraje se na to tímhle. A vychází z toho tohle. Ty, já to
Jak to? To je fakt nějaký banjo. Ne. To je jenom takhle. Jako základní, podle čeho bys to mohl poznat, tak je tohle. Jo jo. Jsem to totiž málo strun. Houby. Sakrám, co ty vyhráváš o jeden bod? Jak to je možný? Teď si na řadě, Honzo. Tak schválně, co to bude? To lidi zase bude nějaký mistrovský dílo určitě. To? Co to má jako bejt? Loď? What the hell? Dej mě nápovědu. Co to má? To. Tak už jsem tady zpátky, lidi. Měli jsme menší technické problémy, takže těch bodů si nevšímejte. Já mám jako 80 bodů. Tohle za... Což to má jako bejt? A co to má bejt? Co to bylo, Honzo? Tenisky. Tenisky, aha. Tak to z toho bylo... A to bylo docela poznat. Tak tohle bude docela těžký slovo na takovémhle podkladu. Tak, udělám si to černě. Máš černý pozadí, víš to? Jo, vím. Tak, a hlavní je tahle věc. Co by to Honzo mohlo vejít? Doufám, že to je to, co myslím. To já když ti dám tu jednu nápovědu, tak už ti to bude jasný. Hele, to jsou to předměty. Pamatuj si na to, jo? Co to je? Ježiši, co jsem to udělal? Proč vždycky to, co dělám já, tak vypadá tak hrozně? No! Ne, to ne. Předměty jako věci. No. Mám to už to až napovědu. Ach Honzo, byla to křída. Křída. A tak co jsi nakreslil křídu, to byla čárka. Tohle byla křída. Takže jo lidi, tohle asi bude pro dnešní video všechno. My se s vámi loučíme, dejte like, odběr a čau.